Já vítám vás tady na své přednášce na, řekněme, úvod do PowerShellu. Mým cílem je ukázat vám, jak pracovat s PowerShellem, že to můžete začít používat místo příkazové řádky, pokud si k tomu trošku zvyknete, jak se s tím zžít, jaké to má trošku změny, řekněme, syntaxe a ovládání oproti příkazové řádce, abyste s tím byli schopni pracovat a pomalu začít nahrazovat tu příkazovou řádku a pokud možno časem programovat nějaké složitější skripty a tím pádem aktivnější kód, který se s tím dá udělat prakticky jakýkoliv, jak časem uvidíte. Takže měl by to být takový úvod do PowerShellu. Nedávám si za cíl ukázat vám všechny komandlety a všechny příkazy, ale jde mi o to, abyste si z toho odnesli nějaký základní vstup do PowerShellu a prostě to byli schopni začít používat, protože ta příkazová řádka je parádní, je to v poslední době k dispozici na čím dál tím větším počtu operačních systémů, takže i bez nějakých dalších instalací jste schopni to rovnou začít používat. Při nejhorším, pokud potřebujete skriptovat 2003 a XP, tak si to tam doinstalujete, zase relativně jednoduše, a můžete dělat velmi, velmi parádní skripty. Já jsem posledních x let programoval ve VB skriptu a skriptování a VB skripty a příkazová řádka mají mnohá omezení, hlavně takové, že neumí pracovat s binárními daty pořádně, to znamená, když máte nějaké pole nebo binární soubor nebo já nevím, certifikát, který potřebujete někam naimportovat, nebo obrázek, když chcete naimportovat do Active Directory a podobně, tak VB Script s tím pracuje velmi problematicky, anebo vůbec. Zatímco PowerShell je kompletní programovací jazyk, který se dá používat jako příkazová řádka a dá se používat i jako programování a je to slušný programovací jazyk, takže nevím, za poslední rok jsem začal přecházet na PowerShell, řekl bych, že jsem s tím strávil tak aspoň 3 měsíce jako plnodenní pracovní doby dohromady za poslední rok a myslím si, že nic lepšího na programování skriptu neexistuje a co jste s tím schopni udělat je naprosto dokonalé. Historie PowerShellu je takováto, jsou 3 verze, teďka je verze 3. Jednička a dvojka jsou i pro XP 2003, verze 3 je jenom pro 2008 a novější, takže tam dokonce ani není Vista, takže PowerShell 3 nedostanete na Vistu. Já nevím, jaká je 100% kompatibilita, ale já mám skripty napsané původně pro PowerShell 2.0, a jede to 100% v PowerShellu 3.0 a to, myslím, využívám prakticky prostě cokoliv, co v PowerShellu existuje. A jede to úplně bez problémů, stačilo mě prostě vzít ty skripty a pustit to na 2012 a funguje to úplně stejně. Takže jakoby dopředná kompatibilita je podle mě výborná, prostě co provedete, co máte ve dvojce naprogramované, tak v trojce jede. Naopak je to trošku horší, jako když si něco začnete zvykat na PowerShellu 3.0, tak ono to potom se chová někdy trochu jinak na PowerShellu 2.0 v těch starších systémech. Jo? Speciálně když jako programujete větší kódy. Takže já se snažím programovat na 2008 R2, abych nedělal trojkové věci a zažíval prostě dvojkové zážitky, které jsou nově stejné, zatímco když uděláte něco ve trojce a zvyknete si na nějaké pohodlnosti, tak potom v té dvojce vám to nebude fungovat. A dvojku potřebujete, protože 2003 a XPčka podle mě musí každý skriptovat jednoznačně dneska, ještě to bude pár let dělat. Nevím, proč tu trojku prostě nemají k dispozici pro starší systémy. Je možné, že to ještě vydají třeba zpětně, ale prozatím ne. Takže tak, jinak, kdybyste si to chtěli stáhnout, tak prosím vás, nedivte se, to se stahuje teď už jako Windows Management Framework 2.0 nebo Windows Management Framework 3.0, protože k tomu ještě dostanete Windows Remote Management a nějaké další doplňky a Bits, Background Intelligent Transfer Service a také věci. Jo. Takže jmenuje se to Windows Management Framework, když byste si to chtěli stáhnout. No, jinak PowerShell se pustí tak, že se prostě napíše PowerShell a pustí se vám ta PowerShellácká příkazová řádka. Hodí vás to, no, je to normální
normální příkazová řádka, takže klidně to použijte jako příkazovou řádku, ale uvidíte nějaké detailíčky, které jsou zvláštně dobré o nich vědět. Jo. Tak já nevím, příkazové řádce je třeba ipconfig normální, tak tady je taky ipconfig, tady je taky ipconfig. To je normální exáč, který je v systém 32, tak proč byste ho nemohli spustit. Jo? Jiný příkaz je ping, pingnem Google. To není nic PowerShellovského, prostě to pustí ten exe soubor se systém 32, pinguje to Google, netstat nebo něco takového, netstat. Jo. Akorát, když napíšete špatně, jak se dívám ten příkaz, tak dostanete takovou trošku větší a složitější hlášku, které je špatně rozumět. Teď jsem si tady udělal nějaké bločky, to smažeme. Takže normální příkazy exáče se tam dají spouštět. Pokud byste chtěli spouštět, ale exe, které není v cestách, jo, to znamená, to, můžu napsat ipconfig, protože on je v proměnné path systémové. Pardon? Aha, já vás... já to mám z nějakého důvodu nějak moc zbytečně vysoko. A teda to i se teda snížím taky. To si musíme trošku tady podívat. Tak, takže když tam napíšete ipconfig, prosím, tak uvidíte výpis ipconfigu, co jsem to chtěl říct. Jo, protože ten exáč je v systém 32 adresáři. Jo. Kdybyste chtěli spustit Word, tak to bude trochu složitější. Takže když tady dáte C, program files, třeba Microsoft Office asi, lomeno Office, není tam Office 14, ježišmarja, co tam máme, mám 15, ne? WinWord, tak se tam dá normálně tabovat, stejně jako v příkazové řádce. Podívejte se ale, že ta syntaxe je teďka trochu složitější, protože on to dá do jakýchsi apostrovů, tu cestu k tomu WinWordu, a dá tady před to ampersand, což byste jinak museli taky napsat. Jo? Když to napíšete jenom takto, v těch apostrovech, tak vám to jenom zopakuje ten text, protože takhle jste zadali řetězec, prostě jenom nějaký text. Když ten text chcete spustit, tak musíte dát ampersand spust mi text. Jo? A pustí se vám Word. Jo? To znamená, pozor, když se spouští z path proměnné, tak stačí napsat ipconfig třeba, když to spouštíte odkudkoliv jinu, tak tam musí být ampersand. Případně, pokud byste měli nějaký exáč přímo tady v tomhle adresáři C users Ondřej, jak se tady dívám, tak moment, já se tady zkusím podívat na to, kam jsem uložil ty testy. Když máte testy, to je na desktopu. To zkusíme přesunout do C-čka, ať to mám na jednodušším místě. Tak, jako v kratší cestě. Co je, proč nemůžu do C-čka zapisovat? Jo, user account control, tak tady uděláme. PS třeba. Tak. Dobrý, tak mám CPS testy. Do těch testů dáme nějaký výpis. Já tady testy PS1 je skriptík. Do toho, když napíšete ipconfig a napíšete tam třeba echo ahoj, tak vám to udělá ipconfig a potom to vypíše ahoj, stejně jako v příkazové řádce. Jo? Uložím to a když se přepnete do CD, tak dívejte, přepínání mezi adresáři CD, PS, to klidně doplní tabem, ať máte jistotu. A teďka, kdybyste chtěli spustit testy, tak si všimněte, že z aktuálního adresáře není potřeba spouštět s tím ampersandem, ale stačí tam dát tečka backslash. Jo? Kdybyste napsali jenom testy PS1, tak to nic neudělá, protože on neví, co to je. Ale tady je teda potřeba tečka backslash, testy PS1. No, provede se testy PS1. Jo. Tak je to takové trošku divné, protože to prostě musí být mix programování a mix příkazové řádky, tak to má občas divné chování. Ale když se na to zvyknete, tak žádný problém. Ideální je tabovat, prostě jak to nemusíte psát, napíšu T a dám tab a ono mě to doplní tak, jak tuší, že to má udělat, to znamená, že tam dá spustitelnou tečku na začátek a je to v pohodě. Jo? Tak to je taková jeden začátek, jinak samozřejmě normálně parametry můžete psát, netstat minus ano, třeba findstr 443, tady mám třeba, já nevím, znáte tady to, vypíše to otevřené porty nebo TCP spojení a příkazové řádce a pipenu to do findstr, tak mě to prostě vypíše porty a hotovo. Jo? Takže pořád stejná příkazová řádka. No, není to vždycky úplně stejná příkazová řádka. Můžeme se tady zkusit podívat na PowerShell na domain kontroleru.
Dívejte. Pozor na ten PowerShell, on tu syntaxi má takovou prostě divnou, když dáte něco jako třeba DS query, hvězdička, tečka DC, gopas, DC virtual, to je normální baťa, exáč DS query, který vyhledává v Active Directory, jo. A já budu hledat teďka všecko v gopas virtual doméně s filtrem třeba, ale jsme mohli udělat user, a to je jedno, object class rovná se user. Tak, necháme to takto, jo. Tak, dostanete nějaký hruzostrašný error, který vám píše, že nerozumí, jaký musí object class rovná se user například, jo. Tady je problém v tom, že vy jste tady do tohohle příkazu, to jsou jednotlivé parametry normálního prostě exáče, akorát, že on, jemu se tady nelíbí ty závorky, protože když dáte něco do závorek, tak on si myslí, že vevnitř se bude vyhodnocovat nějaký další příkaz a tak to bere jako kus PowerShellského kódu a on to je ve skutečnosti parametr. Jo. Takže na to, co si ještě budete muset zvyknout, je, že když se to chová divně, tak prostě zkuste a nerozumíte ani klidně tomu erroru, tak to prostě neřešte a ty parametry oapostrovujte. Jo? A upozorňuji, že byste měli apostrovovat parametry. Jo? Tak. Takže to jsou ty normální příkazy, exáčové, akorát prostě navíc tam dávejte apostrovy a jako já mnohdy to dávám, i když si myslím, že to třeba pojede dobře, tak je to tam lepší dát. Nikdy nevíte, co on si PowerShell smyslí, že ten parametr není parametr, ale jiný PowerShell, jo, třeba. Takže to trošku jako na větší objem psaní těch parametrů, jinak to pak funguje stejně. No, PowerShell má taky nějaké svoje vlastní příkazy, jako třeba get proces. Ty PowerShellské příkazy se jmenují commandlety, když dáte get proces, uvidíte tabulku procesů, no, které tam běží. PowerShellské příkazy se jmenují commandlety a mají tady tenhle formát, kdy je vždycky nějaký get proces, get něco a pomlčka co, nebo co budu dělat a s čím. Jo? Takže můžeme se taky podívat, jaké tady jsou třeba příkazy PowerShellácké, protože PowerShell o svých příkazech ví hodně věcí na rozdíl od té command liney. Takže se dá dát třeba get command, to je jiný commandlet PowerShellový, který vypíše všechny aktuálně dostupné příkazy, nebo commandlety PowerShellácké. A dokonce, takže když dám get command, tak to prostě vypíše hromadu různých příkazů commandletu. To stopnem, tady nebudeme čekat 3 hodiny. Ale když dáte get command, tak tam se, jemu se dá dát parametrem toho get commandu, se dá dát jméno toho commandletu, který chcete vidět. Když tady dáte třeba takhle, to znamená, chci všechny příkazy, které obsahují pomlčka proces, tak uvidíte, že jsou nějaké třeba get, start, stop a wait proces. Já nevím, get je, vypíše ty procesy, jak jste viděli, start ho asi nastartuje, že stop ho killne, wait znamená, že prostě ten skript čeká, dokud se neukončí nějaký proces, který tam běžel. Jo. Takže dají se krásně zjišťovat seznamy příkazů, dají se taky pěkně zjišťovat parametry těch PowerShelláckých commandletů. Jo. Takže se pojďme podívat, když dáte get help, možná takhle, dáme get help, nejdřív get help, get proces. Jo? To znamená, já bych chtěl vědět, jaké jsou parametry příkazu get proces PowerShellového. Tady to chce updateovat teďka z internetu, tak tady dáme no, ať to neotravuje. A get proces má teda jméno get proces a tady je dobré si všimnout, že má nějaké 3 parametrické formy nebo syntaktické formy spouštění. A on má 3 sady parametrů. Tady je těch parametříků maličko, protože jsem si to vybral na ukázku, kdybyste se podívali na commandlety exchangeovské, tak ten máte commandlet, já nevím, get mailbox, a to má takovýhle blok parametrů v nápovědě, a ty bloky jsou tam třeba 4, jo, různé, nebo 10 různých bloků parametrů. A vy můžete ten get proces volat s parametrem name, computer name, modul a file version info, a nebo s parametry ID, jméno počítače, modul a file version info, jo. Prostě to jsou 2 jiné funkce toho příkazu
dvě jiné sady. Tady z toho je vidět, že nemůžu použít i parametr jméno i parametr ID současně, prostě buď to zavoláte s name parametrem, anebo s ID parametrem. Jo? Takže tak, některé parametry jsou, jak vidíte, volitelné, tak v těch hranatých závorkách je to volitelné. Tady tenhle parametr vypadá, že je povinný pro tuto syntaktickou formu. Jo? To znamená, jak můžu pustit get proces? Můžete napsat jenom get proces samotný, jo, protože všechny parametry tady téhle formy jsou volitelné jenom. Nebo můžete dát get proces minus name a jméno procesu a ono vám to vypíše informace jenom o tom jednom procesu. Nebo dáte get proces a ID, nějaký číslo procesu, proces ID, a případně nějaké další volitelné parametry a zase ono vám to podle čísla vypíše parametry toho procesu. Jo. Takže si všimněte, že to má prostě víc možných volání a ty parametry nejdou kombinovat, takže mnohdy vám to bude říkat, že některý parametr, že vy vidíte v nápovědě, že ten parametr existuje, tak ho tam chcete použít a ono to nejde, protože to je v kombinaci s jiným nepoužitelné. Jo, případně. Takže bacha na to, má to víc forem. Tak můžeme to vyzkoušet jenom takové ukázečky get proces, třeba když tady napíšete hvězdička, on většinou ty parametry můžou být hvězdičkované v užitečných místech, takže get proces svc třeba, tak vám to vypíše informace o všech procesech, které jsou svc, obsahují slovo svc nebo jméno svc. Můžete samozřejmě si vypsat informace jenom o procesu 1104. Můžu to napsat takto? To není jméno. Já jsem to smazal, nesmazal, paráda. Vidíte, když tam nedáte, jo, takhle. Ještě trošku jinak, takhle. Všimněte si, já jsem tam napsal jenom get proces, hvězdička svc, neměl jsem tam napsat minus name. To je nepovinný parametr, ale i jeho jméno je nepovinné. Jo? Takže ještě trošku detailnějc. Zkusme znovu. Get proces se samozřejmě dá zavolat takto, anebo plně byste to měli zavolat takhle. Jo, to je to stejné volání teďka v tomhle případě. Jo, akorát tady používám jméno parametru, ale to jméno bylo nepovinné, tak stačilo napsat prostě hodnotu toho parametru. Jo. Ještě k těm parametrům, když už jsme v tom, tak ten parametr nemusíte psát celý, protože on ví přesně, jaké tam jsou parametry a jestliže trefíte alespoň dostatečnou délku parametru, aby se to jeden unikátně poznalo, tak to stačí napsat kousek. Stejně tak se dá dotabovávat, takže stačí, když napíšete n a můžete si tabem nechat automaticky doplnit jméno parametru. Paráda, jo? To je velmi pohodlné. Tak. No takže vracíme se zpátky, můžu teda dát get proces jenom 1104? No, nemůžu, protože tohle znamená co? Tohle je ve skutečnosti minus name 1104 a takový proces tady neexistuje. Takže to, co musíte udělat, je to ID, jak jste správně říkali, a tam už se pak musí napsat to jméno toho ID, že takhle se jedná o proces jméno 1104, o tu druhou syntaktickou formu prostě. Takže pozor na to, ono člověk někdy prostě se snaží udělat něco, co vlastně nejde celkem logicky, ale je možný, že abychom v tom neměli chaos. Tak, bylo by možné dát třeba get proces minus ID jedna hvězdička, jakože byste chtěli všechny procesy, jejich IDčka jsou jedna něco. Tak, nejde to. Šlo by tohle nějak zjistit? Ano, když dáte get help, get proces, jak už jsme se dívali, tak můžete dát minus full a minus full vám vypíše kompletní nápovědu k tomu příkazu, tady jsou ty syntaktické formy nahoře a postupně jsou tam ty parametry rozepsané a podívejte se, že name parametr má napsaný, že ve své syntaktické formě se nevyžaduje, takže můžete volat get proces bez parametru name a jeho hodnoty úplně. Je to pojmenované, ten parametr, není, je tady position 0, to znamená, nemusím tam psát minus name, stačí napsat hvězdička svc, že jo?
Na rozdíl od tohoto IDčko je označené, že je pojmenovaný parametr, takže bez toho, abyste napsali minus ID, to nepojede. Tak, a jméno bere, kde to je, dynamic, proč já tady nemám, tady není vidět except wildcard, já tak to jsem si nevšiml, tak to je PowerShell 3, víte, jdem se podívat na PowerShell 2, co já tady mám starého. Nápověda je zřejmě nová get proces. Full. No to je cmd. Shell. Teď dám reklamu na PowerShell, pak si pustím command line. Tak. Když tohle pustíte, tak tady by mělo být vidět, že ten parametr name, až na něho se mě podaří dostat, je, že bere hvězdičky. Zatímco u parametru ID, tak ono to je jako logické, se nebere wildcard znaky, se nepřijímají. To je logicky, na co byste potřebovali prostě procesy, které mají IDčko, jedna cokoliv, ta IDčka jsou náhodná, takže to nemá absolutně žádný smysl. Že? Tak. Takže, tak možná vidíte trošku rozdílek mezi PowerShellem 3 tady, kde tam zrovna nebylo prostě napsané u toho jména, o tom wildcard characteru, že to přijímá hvězdičky. Jo. Tak to je takový rychlý úvodeček, takže měli byste být schopni vypsat všechny příkazy, měli byste být schopni vypsat si příkazy, které vás zajímají, takže jestliže vás zajímají příkazy na uživatele, třeba jak dáte get command a hvězdička user, hvězdička, nevím, co tady ohledně tohoto máme k dispozici zrovna teď, tak si to vypíšete a podíváte se, že tam nějaké prostě příkazy jsou. Aha, tak asi bych ADčkový účet zjišťoval jeho informace pomocí getAdUser a asi bych ho založil pomocí newAdUser. No, celkem jednoduše, prostě ty komandlety se vždycky budou jmenovat inteligentně podle toho, co chcete dělat. Jo. Takže samozřejmě prostě nevím, co třeba se servisem, tak můžeme zkusit. A nebo chcete restartovat počítač, tak nevíte, jestli by to šlo z PowerShellu, tak zase dáte git command a hvězdička start třeba. Tak se podívejte, že tady jsou nějaké restart, print job, start, restart computer a jo, třeba a restart service. Jupi, můžeme restartovat i servisy. Takže tady se dají krásně zjišťovat příkazy přímo tady tímhle způsobem. Tak. No a nápovědu jste před chvíličkou viděli na ty jednotlivé parametry. Tak, teďka jsme se trošku posuníme na asi možná rovnou proměnné. V PowerShellu budeme potřebovat proměnné, s tím se tam krásně pracuje a potom se s tím dají dělat různá kouzla, takže je to i programátorské z té příkazové řádky. Dívejte, proměnná třeba, chcete mít proměnou, do které dáte jméno, tak to se udělá takhle třeba. Proměna, která se má jmenovat jméno, je dolar jméno a do ní přiřadím nějakou hodnotu obyčejného řetězce Ondřej. Jo. Můžete mít třeba číslo, tam dáte pětku, tak zase proměna číslo se jenom napíše dolar číslo a dá se do toho pětka. Jo. Když pak si třeba chcete tu proměnou vypsat, tak jenom napíšete jméno té proměny a ono se vám to zobrazí. Stejně jako jméno. S proměnými můžete normálně pracovat jakože číslo plus 8 a ono vám to vypočítá výsledek tady tohodle sečítání, odečítání, násobení, dělení a různých takových záležitostí. Jo, takže prostě třeba něco tady takovéhohle. Třeba řetězce, když tady dám jméno a příjmení, rovná se ševeček, zase jakože obyčejný řetězec, tak když dáte jméno, podívejme, co se stane, když dáte příjmení, tak vám to sečte dva řetězce, stejně jak prostě se dalo asi čekat logicky u jakéhokoliv jiného skriptovacího jazyka. Jo? Takže sečítat řetězce, skládat řetězce z víc hodnot je bez problému. Číslo máte, ta proměna obsahuje číslo, dá se k tomu přičíst osmička. Dobré je si uvědomit, že ty proměny nejsou povinně nijak typované. Jo?
To znamená, že podívejte, můžu třeba k pětce přičíst řetězec 8. Tohle je číslo a tohle je řetězec, jo, nebo text v těch apostrovech. Jo. Můžete. On na tom bude dělat nějaké automatické přetypování a mohl to složit jak? No, buď mohl změnit pětku na řetězec a spojit to, anebo mohl předělat osmičku na číslo a sečíst to. Tak to teda zrovna sečetl. Pozor na to, on to takhle dělá rád. A mnohdy z toho vychází úplně nepochopitelné paskvily, protože vám nějaká funkce vrací obvykle prostě číslo, ale pak tam máte nějakou chybku a ona někdy vrací řetězec. A teď se to buď převede, nebo nepřevede, nebo kdo ví, jak se to sečte. Určitě bych nespolíhal tady na tuhle funkci, jakože se to samo jednoduše prostě mění ty typy. A typy je teda někdy dobré, ale taky dívejte, taky do jména, kde byl doteďka řetězec, můžu dát třeba 17. Když dáte jméno, tak je to teda ta 17. Jo? Takže není problém, abyste dali číslo do vlastně původně řetězcové proměnné. Takže on tam nekontroluje typy tady v takové té jednoduché funkci. Jste schopni zjistit, co to je za typ, teďka to jméno. Když mám proměnou jméno a přitom je v tom číslo 17, tak tady, že jsem to vypsal, tak to nevím, jestli to je řetězec nebo jenom číslo, že? Tak na to je parádní funkce getMemberI. Musíte dát getMember minus i, to i je input object, ale nemusíte to tam psát tolik, tak stačí i. A jméno proměnné. A on vám řekne, co v té proměnné jméno je zrovna teďka za typ. To je velice užitečná funkce, z které se neobejdete. To getGm. Tam píšu jenom gm, což je ještě další věc, odbočka. Hromada PowerShellských příkazů má udělané aliasy. Jo? To znamená, gm je alias na commandlet get-member. Jo? Když dáte, takže já jsem ve skutečnosti, tenhle kratoučký zápis, který jsem napsal, je ve skutečnosti get-member minus input object jméno. To je úplně to stejné, jo? Takže pozor, už tady začínám používat nějaké aliasy a budeme postupně používat hojně, protože zbytečně nebudu psát 20-kilometrový texty. Že? Tak to byl getMember. Když třeba máte getProces, tak na to je taky alias gps. Já jako nerad používám moc aliasy, jenom v takových těch věcech, které prostě používáte moc často a pravidelně, ale radši budu psát getProces, aby to bylo přehlednější, ale i třeba na getProces je gps alias, jo? Aliasy se samozřejmě dají taky vypsat, když dáte get alias, tak vám to vylistuje prostě sadu všech aliasů, které existují, tak tady taky vidíte, že gm alias je getMember. Tak já tady budu teďka dál pracovat s tím getMemberem dost často, abych ukázal ty vnitřnosti těch proměnných, takže pozor. Takže když dáte proměnou, která se znamená proměna, napíšete do toho ahoj, dáte getMember minus i proměna, ještě tab, to byl blbý případ, mám tam moc proměných na pro, tak uvidíte, že to je systém string, jo? Tady ještě napsaný system.string, pokud byste programovali v Microsoft .NET frameworku, tak to je prostě .NET framework a on PowerShell je ve skutečnosti jenom skriptovací obalovač .NET frameworku, což je paráda, protože můžete používat jakékoliv .NETovské knihovny, funkce, statické funkce, prostě cokoliv a bude vám to krásně propojitelné s Windowsovými exáči a do proměnných a ve skriptu. Prostě dokonalá paráda. Takže je tam zrovna string, pokud do té proměnné za chviličku vložíte pětku a uděláte ten stejný dotaz, tak zjistíte, že teď je najednou v té proměnné jiný typ. Jo? Takže ty typy jsou takové jakoby hodně volitelné a prostě se to různě mění, ty typy, což je dobré někdy dávat na to pozor. Ty proměnné z tohohle důvodu můžete mít tedy nějak striktně typované. Jo? Když chcete určit typ proměnné nebo nějaké hodnoty, tak je potřeba si napsat do hranatých závorek ten typ. Jo? Když tady dáte typ string a napíšu třeba adresa, tak ta proměna je teda celkem asi logicky string, že? To se podívejme.
Jo, adresa je string, dobrý, samozřejmě. Můžete teďka dát do adresy osmičku? Tak můžu. Ale podívejte se, že předtím by se tam změnil ten typ na int, teďka se typ na int nezměnil. A je to pořád typu string, to znamená, že se ta osmička převedla na řetězec. A když to uděláte opačně, uděláte si int proměnou, číselnou proměnou, třeba věk 33, tak to tam samozřejmě jde vložit do toho věku, ta 33. Ale když dáte věk a teďka byste tam chtěli napsat třeba ahoj, tak vám to řekne, že už je chyba, protože vy máte tu proměnu striktně typovanou na řetězec a tím pádem dá na řetězec, na číslo, takže tam nejde strčit řetězec. A šlo by tam toto? Jo, protože on to převede. On se pokusí vždycky převést tu hodnotu na ten cílový typ, ale on prostě dokáže to teda převést. Takže pozor, zase vřelé doporučuji, pokud děláte větší programy, tak radši typujte, protože pak to nastává strašlivý chaos, protože se rovnou můžeme podívat na něco. Jo? Protože PowerShellové commandlety, což je mě nepochopitelné peklo, proč to tak dělají, ono to je asi kvůli skriptování, ale myslím si, že je to špatný princip, vrací různé typy výsledků. Jo? Když dáte get proces, tak to vrátí všechny procesy. Já to trochu zkrátím, ať nemám takové výpisy. Get proces, chtěl jsem ten svc, ne? Myslím, tam to není moc. Tak. Když dáte get proces svc, tak vám to vrátí tady tyhle procesy. Důležité je, že to, co vrací ty PowerShellské komandlety, tak není jenom text, netstat a ipconfig vrací prostě jenom dlouhý blok textu. Že? Když to tady tohle vrací pole jednotlivých těch procesů ve skutečnosti, .NET frameworkových procesů nebo nějakých prostě PowerShellovských objektů s těmi procesy. Jo? Takže vy tohle můžete klidně si dát do proměnné procesy třeba a výsledek toho get procesu se prostě uloží do proměnné procesy. No a můžeme se podívat, co to je ty procesy. Jo? Když dáte get member minus i procesy, tak zjistíte, že procesy, ta proměnná procesy, je vlastně system object a hranatá závorka, to znamená, že to je pole těch výsledných procesů. Jo. Což je paráda, protože to znamená, že to není jenom text, který by se nějak jako dal formátovat jako text, nebo by se to bralo jako text, ale můžete se dostat k hodnotám přímo k těm jednotlivým procesům a k jejich hodnotám a něco si s tím podnikat, jak hnedka uvidíte. Takže z tohle je vidět, že procesy je pole. Když chcete potom vypsat nějaký jeden proces, tak si řeknete, že třeba třetí proces si vypíšete informace o něm, tak to je takto. Jo? To je třetí, pole se číslo je od nuly, takže 0, 1, 2 je třetí prvek tohohle pole. Když tam dám index 2, tak je to třetí prvek a vypíše mě to teda pak informace o tom třetím procesu v tom seznamu, jo? Nebo v tom poli. Tak. No a teďka zase vypsal se vám nějaký proces, tak se můžeme klidně podívat get member minus i, co to je, že? Tak tohle je co za typ. Jo, potřebuji vědět, co je, jaký typ je toho jednoho prvku v tom poli, zrovna toho třetího. Tady vidíte, že to je dokonce nějaká přímo dotnetovská třída System Diagnostics proces, která tam je strčená v tom poli. Jo? Tak. Tak, pozor na následující věc, a to je tady tohle. Když tady dáte proměnou procesy a dáme get proces, když byste s tím víc programovali, tak tady nastává problém kvůli tomu, že to oni chtějí mít z command liney použitelné a programovací jazyk to má pak nepříjemné. Get proces a dám tam něco, třeba netlogon, netlogon není proces, winlogon, tak. Jo, je tam? Ne, příjmení ne, potřebuji procesy. Tak,
Je tam, jo. Takže to dostalo ty, takže tohle teda opravdu našlo jeden proces WinLogon a uložilo ho to do těch procesů. Jestli jste programátoři a v čemkoliv jste programovali, tak tušíte, že to je pole, to, co se vrátilo teď. Ale to byste nesměli být v PowerShellu, protože PowerShell je peklista a když se vrací dokonce z funkce jenom jeden objekt, tak on z toho udělá, on to jakoby vybalí z toho pole a udělá tam, vrátí vám jenom ten jeden objekt přímo. To je pohodlné pro command line a ničemu to nevadí, asi je to úspornější na paměť, ale pro programování je to psycho, protože vy potřebujete psát obecné funkce, které třeba pro všechny, nevím, pro všechny běžící služby porestartují a chcete ten výsledek si vrátit do nějaké proměny a nějak s tím standardně pracovat a ono vám to tam buď vrátí prostě pole nebo jenom jednu, pokud běží jenom jedna služba. No, to je prostě úplně hruza. Takže s tím je potřeba na to dávat pozor. Takže tím pádem, prosím vás, velmi opatrně, a ten getMemberI je velmi důležitý, protože právě takhle zjistíte, co tam opravdu máte a co můžete používat za, co to je prostě za objekt uvnitř. Jo? Tak, to je jedna věc. Pak ještě druhá věc je ta, že když byste dali třeba getChildItem, ať to tady getChildItem, c2.lomeno Windows třeba, tak to vám, toto je výpis všech, to je dir prostě, nebo listing adresáře. Jo. Tak listing adresáře je teda vypsaný, tady vidíte nějaké složky, vidíte tady nějaké soubory, tak ještě zase upozorňuji, prosím vás, když dáte getMember-i a teďka, tady, jak bychom to tady udělali, mám tady getChildItem, dám si to zase do proměnné, třeba proměnné dir, getMember-i dir. Tak to je pole, protože jich tam víc těch položek, tak je to určitě pole, jo? Tak to nebudeme dál, to nemusíme zkoumat, ale podívejme se, co je typ třeba druhého toho výpisu, třetího prvku toho výpisu. Třetí prvek výpisu je system IO directory info typ. Teď já nevím, kolik toho bylo těch prvků, a tak dáme tady prostě třeba 30. To je ještě furt málo. 55. prvek taky. Jsem mohl možná vypočítat, kolik jich tam je radši a neblbnout tady. 80 už je moc. Tak. Podívejte se, že některý jiný prvek je jiného typu a to je file info. Jo. Tak nenechte se zblbnout PowerShellem, který to vypisuje všecko dohromady. V jedné tabulce je to pěkně jakoby vypsané pod sebou s těmi sloupečky pěkně length, který jako já chybí u těch adresářů, tak člověk si myslí, že to jsou stejné typy, ale nejsou. Prostě tam jsou jiné objekty vložené v tom výsledku. Jo. Tak, když jsme byli u těch exáčů, tak ono se to dá krásně propojit, protože dejme třeba ipconfig, a možná netstat bude lepší, netstat. Když dáte netstat, to je normální Windowsový netstat exáč, který vypisuje v otevřené porty. Co to je za výsledek, za výstup tady toto? Porty. Můžete to napsat takto? Jo, paráda. Prostě toto je dokonale na PowerShellu, že v pohodě použijete exáč nebo commandlet a dostanete výsledek do proměnné porty. Když si pak tu proměnou vypíšete, tak vám to vypíše ten výsledek. Jo? Prostě co je v proměnné, se dá vypsat. To je paráda. Co to je za typ? No, exáč prostě vrací jednoznačně pouze text. To znamená ne ty jednotlivé řádky. Takže to bude přesně buď string dlouhý se zalom za koncama řádku v prostředku, jako je, že by byl text, takový ty znaky z konec řádku, jo, backslash, run, backslash, zas text a tak, anebo to bude pole jednotlivých řádků, jo, tak je to pole jednotlivých řádků. Jo. Nebo tak tady je vidět, že to je teda pole obecně a když dáte getMember porty třeba druhý prvek nebo nějaký, tak zjistíte, že ten každý řádek je teda řetězec, jak jste říkali, ale pozor, je to celé pole. To je ale paráda, protože to se potom dá krásně projíždět dalšími commandlety a brát jednotlivé řádky a nějakým způsobem parsovat, jak si to za chvilku vyzkoušíme. Jo. Takže to jsou takhle rychle proměnné a ty typy, které jsou v nich uložené.
A když už jsme to viděli, tak můžeme zkusit dát teda get proces, to svc, to vypíše těch několik svců, no a dám si to zase cvičně do proměnné, jo? Takže tady dáme svc a hodíme si to do proměnné svc, máme tam ty procesy. Tak, je potřeba se někdy podívat, co tam je a jaké to má možnosti. Tak, $svc je určitě pole, že? Tak podívejme se, co můžu dělat s tím polem celým. Protože nejenom, že ta proměna je typu system object pole, ale tím pádem to má i nějaké metody a vlastnosti, které tady jsou v seznamu. A to trochu protáhnu, když se na to dívám, se to tam vlastně vejde všechno. A ten getMember mě vypsal, co můžu dělat s tím polem. Všimněte si, že můžete do toho pole zřejmě něco přidat, zřejmě ho smazat, zřejmě z něho vyndat něco, remove. Jo, můžete mu tam strčit na nějakou pozici, nějakou položku. A máte tady property. A tady je třeba vidět, že existuje property length, to znamená délka toho pole. A tady je ještě alias property count, která je tam přidaná, že to zobrazuje tu length. Jo. Tak tady vidíte, jakože to má nějaké vnitřnosti funkční, které můžeme nějak použít. Ty použijeme takhle. Tak když mám ty procesy v proměnné svc a vím, že je vevnitř délka, tak když napíšete tečka L, tak on vám klidně i dotabne délku a vypíšete si prostě počet těch procesů. Jo. To stejný samozřejmě dostanu, když dám svc count. Tak zase tam asi bude prostě 11. Jo. Takže máte, to jsou jakoby pod členy toho objektu, tak může být, je třeba toto možné. A víme, že jo, to už je jiný typ, tohle je třetí proces, čtvrtý proces a nevíme, jestli čtvrtý proces má proměnou count nebo ne. Jo. Takže se spíš podívejte tady na toto, takže když bych, ještě nemusím používat vždycky proměnné, jo, když dáte get proces, hvězdička svc, account, tak jste udělali to stejné, jo? Rozumíte tomu. Prostě do závorek, to byl ten problém, proč nefungoval ten DS query původně, protože tam byly závorky a on si myslel, že to je vyhodnocování něčeho. Tak tady je vidět, že zrovna vyhodnotím výsledek, aniž bych to dával do proměnné, tak se můžete do té proměnné dostat pomocí tečka count třeba. Jo? Tak. No, tak tady je právě vidět ten problém s tím, že PowerShell občas vrací pole a občas vrací jednotlivé prvky, protože když tady dáte winlogon, tak to zvládl, pěkně. Tak trojka to zvládne. Dobrý. Když jste tohle udělali ve dvojce, tak vám to řekne error, protože jeden proces nemá položku .count, a tudíž vám to nemá co zobrazit. Jo. Takže tak to možná tady je vidět zrovna jeden příklad toho, co kdybyste si naprogramovali ve trojce a pak to pustili na 2008 R2, tak vám bude crashovat z nějakých podivných důvodů. Jo, prostě. Takže opatrně raději prostě programujte na 7 nebo na 2008 R2, ať vám to jede i zpátky. Jo. I na XPčkách a 2003. Tady ta trojka prostě nejede na XPčkách. Nebo není k dispozici zatím na XPčkách. Takže teď to prošlo, a tak aspoň pěkná ukázka, byť se teda ukázala jako lichá, ale prostě count není v jednom procesu. To by nemělo nic změnit, to je jenom otázka, jestli to je prostě jenom ten text, který chcete hledat v méně hvězdičkový, takže tomu prostě to šlo o ten výsledek. To jo, ale to by tak mohlo být, jako to je logický nápad, že když by tam byly hvězdičky, že by vracel vždycky pole, a když tam hvězdičky nebudou, že by vracel jenom jeden prvek, ale to je spíš nepravděpodobné, protože PowerShell má vnitřní logiku, která dělá to, že jestli je jich víc,
tak to překonvertuje ten výsledek na pole a jestli je jeden ve výsledku, tak ho to změní na jeden ten prvek. Jo. To znamená, i kdyby se ten get proces rozmýšlel a vyvracel něco jiného, tak by se to stejně samo překonvertovalo, jo, jako vidíte funkce časem. Tak, takže tady vidíte přístup na prvky toho třeba pole. Samozřejmě se dá chodit tady do toho jednotlivého procesu, co já mám v SVC. V SVC mám ty service hosty. Pokud se podíváte, SVC teda třeba pátý servis je nějaký proces, tak se můžeme podívat, co to má za členy. A podívejte se, to, co vidíte, je tabulečka, která má raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm nebo osm sloupečků. Jo. Když si ale dáte get member, co to je ten proces, tak uvidíte strašné množství různých property. Jo? Takže ve skutečnosti je tam toho mnohem víc, tak se zase nenechte zmást tím, že když si to vypíšete, že se vám vypíše několik sloupečků nebo několik hodnot, ale on PowerShell má výchozí zobrazovače na různé ty typy a prostě zobrazuje něco, některé věci, které si myslí, že jsou užitečné, ale vy byste možná mohli vidět hromady dalších jiných hodnot, které jsou v těch procesech. Jo. Takže každý proces, tady když se podíváte, tak každý proces má taky třeba, já nevím, start time property, tak si můžete podívat prostě, kdy se nastartoval který proces, tak se zkusíme vypsat, kdy se nastartovala pátý servis start time. Ono vám to vrátí prostě čas startu toho daného procesu, no, třeba, nebo něco takového. Tak. Takže to je přístup na ty, řekněme, hodnoty. Někdy byste chtěli, a já bych asi radši udělal nějaký jiný proces než service host, tak pustíme tady dva notepady. Jo. Pustíme dva notepady a podívejte se. Běží mě dva notepady, tady dvě okýnka. No a vy můžete taky volat funkci. U procesu uvidíte, že je teda metoda, která se jmenuje start, by se dal startovat, a to ještě trochu složitější, anebo kill, jak se tady dívám. Jo. Takže jak killnete proces? Tak možná, když ho budete mít, tak já nejdřív dám svc rovná se get proces notepad. Tak mě to asi svc vypíše dva notepady. Jo. A když byste dali $svc.kill, to, počkat, čtyřka by bylo, takhle. Takhle to nejde, protože to je pole a pole nemá žádný tečka kill, jo. Ale první proces má tečka kill funkci, ale protože to je funkce, jak se to musí dát do to závorky. Ona nemá třeba žádné parametry, parametry by se dávaly do závorek, ale musíte tam dát ty závorky. Tak a je pryč. Vím, to jste možná zaznamenali i ten blík, ale už je tam jenom jedna ikonka toho notepadu. Co bude teďka v SVC, jenom pro zajímavost? Tam je i ten mrtvý proces. Už tam je jenom jeden, už my už máme ve skutečnosti jenom jeden proces notepad. Jo? Akorát, že nezapomeňte, že ta proměna, teď, když dám get proces přímo, jak vidím jenom jeden notepad. Nezapomeňte, že to, že jste to killli, tak to nevyhodilo z toho seznamu. Jo? To ještě prostě, to je v paměti jenom ten seznam těch reprezentací, on to nevolá po každé samozřejmě. Tak, takže se dá volat buď na nějakým procesu kill, anebo jste tam viděli hned na začátku, jak jsem dělal to get command proces, tak tam bylo něco jako stop proces. Takže zase můžete dát asi commandlet stop proces, anebo na tom procesu zavolat kill, že to je asi stejná operace. Tak. Takže dají se volat hodnoty i funkce, je potřeba vědět, z čeho to voláte, jestli je to pole, nebo jestli je to konkrétní prvek a ve které pozici toho pole to je a podobně. No a podíváme se na nějaké hromadné zpracování teďka asi. A nebo možná odbočka, teďka zapomeňte na hromadné zpracování, uděláme si odbočečku na ještě formátování výstupů nebo řetězců. Jo? Prosím, to je věc, kterou prostě budete potřebovat vždycky. Takže úplná odbočka. Já jsem tady říkal, že ten PowerShell umí vyhodnocovat výrazy, když dáte 5 plus 8, tak to prostě vyhodnotí. Když jste napsali Ondřej a plus Mezera plus Ševeček, tak vám to napsalo Ondřej Ševeček, spojí to prostě do jednoho řetězce. Jo? Ale někdy je parádní, že on má speciální operátory,
nebo operátor na formátování řetězců, jo? A nějaké práce s řetězci obecně. Tak, dívejte, když třeba byste napsali, co, věk nula je 1 let, jo? Tak a já bych potřeboval, toto je takový jakýsi obecný řetězec, já bych chtěl udělat výsledek, který je věk Ondřeje je 50 let, jo, třeba, nebo něco takového. Tak když máte tady tohle, počkat, ještě uděláme třeba, uděláme to s proměnými, jo, já si to uložím do bloku. Možná jenom ovládání příkazové řádky, ještě úplná odbočka teďka, když to vidím. Dívejte, příkazová řádka i PowerShell mají ve vlastnostech té příkazové řádky, když kliknete tady na to okýnko, a to jste si asi procvičili, že? Protože i 2008 mají také ten příjemný bug, jak na vzdálené ploše při jiným jazyku než angličtině máte prostě takovou tu mini příkazovou řádečku. Tak jste si to procvičovali zvětšovat. Mimochodem 2012 to nezměnili tady toto, jo? Já nechápu, prostě to je podle mě první feature request na nový operační systém, aby nebyla tady tahle hrůzná příkazová řádka. A se to neopraví do 2012. Jo, takže paráda. Nic, takže máme tady ty vlastnosti, tady je Quick Edit Mode. Já to moc rád používám. Když si to zapnete, Quick Edit Mode, tak pak jenom levým tlačítkem zatáhnete v příkazové řádce nebo v PowerShellu. Ono vám to udělá blok a pravým tlačítkem to vložíte do schránky, protože tam není Ctrl-C, Ctrl-V. Můžete si to normálně, je to normální schránce, jo? Takže to klidně prostě zruším, protože jsem si to schoval do schránky. Uděláme tady dvě proměnné, jméno bude Ondřej třeba a věk bude, nebo roku bude třeba, kolik mě je, 33. Tak když byste potom napsali pravým tlačítkem ze schránky, to tam hodí na pozici kurzoru, paráda, tak existuje speciální operátor, ne plus, minus nebo něco, ale minus F. Pardon? To jsem nebyl já, asi doufám. Proč tady vypnem zvuk? Tak. Věk, máte řetězec a operátor minus F, to je jaký divný, že to je operátor, ale to minus F operátor, a napíšete tady jméno a roku, jméno čárka roku, to je jak kdyby operátor se dvěma parametry, nebo s víc parametry, a to tak není ve skutečnosti. A je tady věk Ondřej je 33 let. Samozřejmě to neumí vyskloňovat, jo, ale to už bychom chtěli moc asi. Je 33 let. Tak tohle je pěkné formátování prostě do toho řetězce se tím operátorem. Napíšete si něco, hodíte tam ty zástupné symboly. Tohle říká první parametr a druhý parametr a on to tam nafláká dovnitř. Bere to jako string. Aha, to byste musel to tady prostě zdvojit nebo něco. To jsou prostě zástupné symboly uvnitř, a něco se stane teďka. Jo. Teďka jsou zdvojené, tak to nebere jako zástupné symboly, ale bere to jako, že jste to tam napsali natvrdo. Takže tohle je paráda, to formátování. Tady ještě, jak tam mám to roku, tak tady se dá napsat dvojtečka třeba x, a uvidíte to hexa, jo, 16-kově. Což jako asi v případě roku mě moc nezajímá, ale prostě konvertování hexa čísla na desítkové a z desítkového na 16-kové je velmi důležité. Takže ty formátovače, tady toto jsou prostě takové ty formátovací zástupné symboly, mají různé možnosti, tady dám třeba x8 a uvidíte to, on to doplní nulama dopředu. To mnoho míst prostě budete potřebovat na správě systému, abyste to takhle převáděli na hexa nebo z hexa opačně. Tak. Takže to je první nějaký takový divný operátor F, když jsme v tom byli. No a další věc, vlastně ty operátory ještě musím trochu ukázat, takže se podívejme na další tady ty PowerShellské speciální operátory. Chcete porovnat třeba, jestli je roku větší jak 20, takhle byste to porovnali v každém asi normálním jiném programovacím jazyce,
akorát, že v příkazové řádce je většítko přesměrování, ne? Takže, aby to neblblo s přesměrováním, tak na to je operátor GT a budete si hold muset zvyknout tady na tyhle typy operátorů, že operátory, že mnoho věcí, kromě plus, minus, lomeno a násobení, je prostě minus v, minus greater, je, jestli je větší, jestli je roku větší jak 20, tak to je true, třeba jako, že to je pravda. LT je menší, GE je greater or equal, jo, to znamená, že to je větší nebo rovno, LE je lower or equal. Když chcete, jestli je roku rovno 20, tak tam není, tak zas nemůžete použít toto, protože to je přiřazení do proměnné, že? To byste do roku strčili 20. Což to je, toto je fakt nepříjemná věc, protože on to klidně dělá totiž. Když to někde máte v nějaké podmínce, tak vám, vám to tam přiřadí a potom prostě řešit otázku, jako proč tam furt máte tu divnou hodnotu v tom věku po tady tomhle kódu. To je peklo a nevaruje vás to nijak, jakože v podmínce máte přiřazení, jo? Takže pozor, to se dělá minus equ, jako equal, to je porovnání, tak to teďka není rovno 20, že jo, false. Nerovná se je not equal, ne, jo. A s řetězci potom existují ještě další dobré operátory nebo parádní operátory. Jak mám to jméno, podíváme se, že jméno je Ondřej, tak můžete samozřejmě porovnávat, jestli jméno je Kamil. Jo? Tak to asi není Kamil, že? To se dalo čekat. Tak. A myslíte, že je jméno Ondřej? Tak teď to závisí. Tak. Jo. Mám to, vidíte to? Jo, je tady vidět všecko a vy to vidíte? Jo. Dívejte. Jméno je malými písmeny Ondřej, pokud porovnáváte equ operátorem, tak to je case insensitive, za normálních, nebo normálně. Jo. To znamená, že to velmi pohodlně skriptařsky porovnává text s jakýmakoliv velikostma na jakékoliv jiné velikosti. Paráda. Jo. No, kdybyste to ale chtěli porovnat na case sensitive velikost, protože to někdy potřebujete, ve Windowsech je úplně všecko case insensitive, jo? Prostě většinou nevadí vůbec nikde žádné velikosti, kromě XML-ka, kde je všecko case sensitive, a to je peklo, protože na to člověk není zvyklý, pokud jako speciální administrátoři prostě vy s XML moc nepracujete, a tak pak všude zadáváte nějaké věci malými písmeny, a ono to nejde, protože v XML-ku je tam někde velké a takové věci. Jo? Tak bacha, tak někdy je prostě potřeba porovnávat s velikostí písmen, což je tady vidět jméno CQ, case sensitive equal, že není pravda, protože to je malý Ondřej a není to teda rovno velko Ondřej, nebo bych to řekl. Takže tak. Tak to jsou nějaké porovnávací operátory a ještě jedna věc. Vzhledem k tomu, že to je skriptování, tak to samozřejmě má parádní porovnávač na hvězdičkovou konvenci, pomlčka like, je operátor vlastně. Kdybyste chtěli dělat regulární výraz, jak to má pomlčka match, a on, operátor pomlčka match, prostě provede matchnutí na nějaký regulární výraz. No, tak to jsou takovéhle operátory, pak jsou ještě nějaké zajímavé, třeba jméno, napíšeme tady věta, nebo věta, napíšeme tady no, napíšeme věta. A napíšeme Ondřej je z Brna, jo? Tak. Tak zajímavé je, že na ty řetězce s tím se prosím masivně pořád pracuje, tak existuje operátor split. Čím? Chci to rozsekat po mezerách, nebo mezerami, nebo jak bych to řekl, prostě oddělovače mezera. Tak vám to rozseká podle těch mezer. A udělá vám, takhle, když je to pod sebou, tak je to asi pole, že? Asi. Pole řetězců. No. Takže split operátor je parádní, můžeme řezat po mezerách, máte textové soubory, CSVčka, řežete po čárkách, ne asi, a takové věci, nebo po středníkách a podobně. Takže
řezání máme taky. No a můžeme se teda asi podívat na nějaké hromadné zpracování objektů v polích, což je ta parádní síla toho PowerShellu. Takže dívejte, když se dám třeba get proces, jo, to bylo moc, tak dáme tam to svc. Vidíte, mám ten vršek ještě dole, jo. Dobrý. Get proces svc, tak mě to vypsalo ty jednotlivé procesy. No, takže co to je? Vypadává z toho pole, ve kterém jsou jednotlivé procesy. Tak, PowerShellová mega síla je v tom, že výsledky jakýchkoliv příkazů můžete vysílat na vysílat skrz pipu na vstup dalších programů nebo komandletů a oni s tím něco budou dělat. Jo. Stejně jako příkazové řádce, akorát příkazová řádka, že jo, produkuje řetězce, takže posílání, tam pipování není úplně vždycky funkční. Jo. Já nevím, jestli pipování v příkazové řádce používám akorát na findstr, na vyhledávání, na filtrování řádků, a DS query, DS mod, DS rm, DS move a takové ty DS příkazy taky umí přijímat vstup a přepipovat se, jo? Ale jinak asi nevím, že bych používal v command line něco jiného pipování, tady nic nápadne. Když to tady to používáte všude a neustále, jo? Protože když jste si dali teda ty servisy, tak byste mohli to poslat do nějakého jiného příkazu, který může být třeba, mohli bychom to třeba setřídit. Sort object je commandlet, který vezme vstup a přetřídí to. Jo? Podle CPU, tak budete to mít setříděné podle CPUčka. Jo? Ty commandlety mají většinou nějaký alias, tak prostě samozřejmě tady je taky na to sort, sort CPU. Takže to můžu třeba přetřídit, nebo byste si mohli dát podmínku, where object je commandlet, který pustí dál skrz tu pipu jenom objekty, které splňují podmínku. Splňování podmínky se napíše do složených závorek, kam napíšete tu podmínku, kterou jsme teďka nějakou dělali. To znamená, že bych třeba potřebovala, aby CPUčko bylo, chci vidět všechny SVC procesy, ten sort asi zrušíme, ono to samozřejmě jde takhle dál pipovat, ale nebudeme to tam dávat. CPUčko je greater jak 1. Jo, třeba. Jo, samozřejmě, jsem potřeboval postupovat pomalu a pardon, se třídíme a teďka to tady dáme. Tak, tak vás by lákalo dát where object CPU je greater jak 1, akorát, že tady se nemůže napsat jenom to CPU, protože skrz tu pipu přichází jednotlivé procesy a musíte tady napsat takový zástupný symbol, jakoby, to je prostě proměna, do které ten where object, když procesuje ty jednotlivé přicházející procesy, tak každý ten proces strčí do proměnné dolar podložítko, to je normální proměna, prostě podložítko je normální jméno, že jo, takže to může být normální proměna. Do té proměny on strčí ten proces a vy se musíte odkazovat na toho člena toho procesu, kterým je to CPUčko, tak teďka to už pojede samozřejmě. Jo. Takže to je taková metoda, jak se přistupuje na objekty, které chodí skrz pipu, dolar, podložítko. Prosím, otázka byla, jestli si tu proměnou potom nechá. Ta proměna je platná jenom v rámci toho bloku a on do toho bloku ji vždycky nastaví znovu. Teďka buď, nevím, co tam bude, ale je úplně prázdná nebo něco takového. Jo. A je problém, že vzhledem k tomu, že ta proměna se jmenuje stejně v každém tom commandletu, tak je dobře, tak si vemte, že kdybyste měli, řekněme, jeden cyklus, tam tu proměnou a vevnitř vnořený druhý cyklus s tou proměnou, tak ta novější zakrývá tu horní a tady to má jinou hodnotu, než se to zase vrátí zpátky, tak tam to zase má jinou hodnotu. Jo, potom. Nebo tu původní z toho nadbloku a z nadbloku a z nadbloku. Takže tady toto je velmi jednoduchá záležitost, kde já prostě to mám jenom v jedné podmínce, ale pokud budeme dělat větší cyklus, tak já dělám vždycky hnedka na začátku to, že si udělám nějakou pracovní proměnou, do které strčím tu dolar podložítko a já už s tím nepracuju.
protože se vám to mění v různých místech, jakoby tím, že jste v nějakým vnořeným místě nečekaně. Takže všichni používají, jakoby všechny ty komandlety používají tady tu pracovní proměnu. Tak. Moment, takže to máme, já to zkusím, jestli to jede. Jo, jede. Tak ještě kdybyste chtěli ty podmínky spojovat, jo, tak se dá samozřejmě třeba zazávorkovat. Já jsem zapomněl říct, že existuje operátor AND nebo OR. Jo. Tady dáme operátor OR, dolar, podložitko, tečka, CPU je menší než 0,5. Jo. Tak. Tady si vás všimněte možná trochu divností, tady je to napsané s čárkou, protože se to vypisuje v regionálním formátu, zatímco vy vždycky musíte programovat v americkém formátu, nebo jak bych to řekl. Jo. Takže je to nepříjemné občas na uvědomění si občas, ale to si zvyknete jako po delší době programování. Jasně, jo, prostě to je přesně, je to kvůli, no, nejenom asi zaprvé přenositelnosti, ale ještě taky kvůli syntaktičnosti, prostě kdyby Číňani používali středník, tak by to pak kazilo prostě tu syntaxi, že jo, jako čárka. Čárka by kazila taky, takže to by nejenom samozřejmě kvůli přenositelnosti, ale ještě kvůli tomu, že byste se mohl dostat do chaosu, že ten procesor se dostal do nějakého chaosu s některýma speciálníma znakama. Že? Těžko říct, co mají křováci na oddělování desetinných čísel. Já nevím, jestli jdou dávat regionální znaky do názvu proměnných vůbec, jako můžeme to i vyzkoušet. Ježiš, rovná se 5. Tak jako vypadá to, že to přežil, otázka je, co dál. No, přežil. No tak jako určitě bych to nepoužíval, ale prostě jo. Dělejte, tak PowerShell je unikódový jako jazyk, to znamená, že prostě to by mělo přežít, jako rozhodně obsahy řetězců jsou unikódové, takže to by tam mělo přežít všechno. Tady to asi přežít taky může. Když uděláte PowerShellový skript, tak InnotePad umí ukládat unikódový soubory, takže by se to tam asi dalo uložit, ale myslím, že raději ne. Ale jo, pěkně, je pěkně aspoň vidět, že to jde udělat. Dobrá otázka. Tak, dívejte, takže toto je ono. Já si pospouštím nějaké notepady, které mám dva, pustíme tři. A já jsem dělal takovou tu věc s tím zabíjením těch procesů, jo. Zabil jsem jenom jeden, protože jsem tam dával hranatá závorka index. Jo. No tak mohli bychom dát get proces a zkusit killnout všechny. Notepad. Pipneme to do procesu, do funkce for each object. Tak. Což je jiný commandlet, který dělá to, že ty procesy, který dělá to, že každý ten objekt, který přišel, na něm provede jiný PowerShellový kód. Takže prostě tady do těch závorek dáte PowerShellový kód. Jo? PowerShellový kód je dolar podložitko tečka, říkali jsme, tam bylo kill, ne? Na každém tom procesu. Tak každý jeden proces padá do dolar podložitko, tak blík a jsou pryč. Tohle stejné se dalo udělat trošku jednodušším způsobem a to je takovej ten stop proces, ne? To dobře? Jo? No, počkat. Víc notepadu. A jsou taky pryč, jo? Takže jenomže toto je obecné, protože my sice máme commandlet na stop proces a start service a stop service a restart service teď už, ale dřív prostě nebýval třeba restart service, jo, v jedničkovým PowerShellu. A když jste to chtěli restartovat, tak jste buď museli zavolat stop a start, anebo to mělo vevnitř funkci stop service a start service, myslím, je ta funkce. Tak jste to zase zavolali tady uvnitř toho kódu a máte prostě obecný kód, který je schopný dělat cokoliv pomocí těch vnitřností těch objektů. Zatímco, jestli existuje stop proces, tak to musí nejdřív Microsoft naprogramovat takovýhle commandlet, jo, který tam možná nebude. Stejně jako já nemám moc rád používání
používání těch různých ADčkových komandletů, protože co oni nenaprogramujou, tak to neumí, jo? A pak si stejně musíte pomoct nějakým jiným způsobem. Takže tady se dají prostě volat akce for each objectem. No a když jsme tady v tomto, prosím vás, na to where object existuje alias, otazník, to je jako normální jménový znak, jo, totiž, když se to dalo použít, prostě to je where object, jo. Otazník a ten for each má taky alias a to je procento. A když budete někde vidět nějaké vzorové skripty, tak počítejte s tím, jo, tam nejsou žádné ty notepady. Jo, tady, a tady možná vidíte, tak viděli jste, že tam bylo to, že jeden proces byl sice jeden objekt, ale pak se z toho udělalo pole, tak to mělo count, jo, tak trojka to vylepšila. Ale podívejte se, co je tady blbě. Jo. Ten get proces, místo toho, aby když to najde nula procesu, aby to vrátilo prázdný pole a dál to pokračovalo, tak to udělá chybu, jak jste můžete zaznamenat. Jo. Prostě to je chaos a je potřeba vědět, jak se chovají které ty funkce. Tak teďka už to pojede, vykilovalo to procesy. Takže otazník je where object, procento je for each object, když budete mít nějaké vzorové skripty, tohle bude vždycky ono. Tak, no, ten PowerShell, ještě bychom se mohli dostat na to WMI aspoň, rychle před krátkou přestávkou, ale za 5 minut to stihneme. Jsou tam komandlety, get process, get service, jo, a také věci. Ale to zase někdo musel naprogramovat komandlet. Celá Windowsová správa se dá z veliké části lokální dělat pomocí WMI, Windows Management Instrumentation. Tak se pojďte podívat, jak si vypíšete mnohem víc informací o procesech, než jste dostali tím get procesem. To uděláte tak, že dáte get VMI object, a VMIčko má nějaké tabulky systémové, které se používají na správu, používá to prostě systém centra, monitorování, na spouštění, nastavování, instalace, prostě čeho, cokoliv. Předvedu nějaké možnosti. Když máte get VMI object, tak si můžete vypsat obsah nějaké VMI tabulky. VMI tabulky jsou obvykle pojmenované Win32 něco, Win32 asi proces. Tak to budeme se trochu přeformátovat. Tak, get VMI object Win32 proces a můžete to pipenout do format table a dáme tady akorát jméno a handle a user mode time třeba. Jo? Tak, dívejte, takhle dostanete WMAčkový proces, což bude mnohem silnější než těch několik komandletů, které tam Microsofti mají, jo? V tom PowerShell. Takže podívejte, Win32 proces, já jsem to ještě poslal do formátovače, ať to zobrazuje jako tabulku, tady tyhle tři podprvečky, tam se pak nepoužívá to dolar podložitko. Takže to vypíše jako tabulku, ať to vidíme pěkně. Jo? No, tak to je Win32 proces. Existuje třeba Win32 service, zase ta tabulka má mnohem víc hodnot. Když dáte get Win32 service, tak zase počkat, vidím nesmysl, dáte format list hvězdička, to je možná velmi užitečné, tak vám to vypíše všechno o každém procesu. Servisu, teď dělám servis, asi servisu. Oproti get servis příkazu, nebo komandletu, no můžeme stopnout, tady nečekáme 3 hodiny, tak, oproti get service komandletu, tady vidíte o tom servisu všechno, jo? Co ví WMI, což je úplně všechno, co ví systém, jo. Toto jsou informace o jednom servisu, je tam toho mnohem víc, než byste dostali get servisem. Proto já raději používám ve většině případů WMI, protože tam je všechno. Tak, to bylo get, takže tabulka je třeba Win32 service, Win32 logical disk, jo, to jsou písmenka disků, velikosti a volné místo. Win32 třeba local time, pro zajímavost, je aktuální čas. Win32 computer system,
je parádní věc. Teďka přibyly ve trojce informace o verzi operačního systému a service packu a jazyku a takových věcech. Zatímco v WMI je to odjakživa od Windows 2000, máte v WMI informace o tom, kolik máte fyzické paměti. A když dáte format list, hvězdička, tak uvidíte prostě všechno o svém počítači, co ví WMI. Jo? Tady je někde prostě domain role, 5, znamená, že to je PDCčko, domain controller PDC, jo? Třeba typ, já nevím, tady je jméno počítače, doména, jakou má časovou zónu a prostě cokoliv, admin password je nastavený. Nevím, tady něco zajímavého, tady by mohly být. Tady je x64 based PC, to znamená, že máte počítač má 64-bitový procesor. Jo. Win32 operating system je informace o operačním systému. Tady je napsaná verze, různé paměti, kde to má systémový oddíl. Blablabla. Product type 2 znamená, že to je domain controller, server nebo klientský operační systém. Jo? Operační systém je 64-bitový oproti tomu computer systému a takové věci. Jo? Takže vřele doporučuji, pokud chcete něco vědět, radši se směřujte na to, abyste to zjišťovali pomocí WMI a ne hledali commandlet, který mě vypíše všechny disky, které existují, ale radši použiju WMI, protože to tam je odjakživa a bude to tam navždycky, protože to používají úplně všichni. Jo? Takže tak, nevím, Win32, NTLog event je událost z logu, na to je taky commandlet a přitom ten WMI je lepší, ještě navíc to má víc sloupečku. NT event log, proces, service, logical disk, CD-ROM, memory, CPU, physical memory, to jsou paměťové moduly, které máte, scheduled job, naplánovaná úloha a podobné záležitosti. Jo? A i tohle má funkce, takže stejně jako když jsem měl get VMI object, get proces, tak tam bylo kill, tak akorát je teda potřeba se podívat vždycky, když dáte get win32 proces, hodíte si to do proměnné VMI procesy třeba a dáte get member i VMI procesy, tak tohle je co, to je pole zase, že jo? Prostě to stejný. Jak normálně, tak akorát tady musíte dát který proces, tak třeba první proces, to je jedno. Se podívejte, že ten první proces je jiného typu než ten get proces. To prostě něco jiného, bude to mít asi jiné položky. A tady je funkce terminate. Takže když se na to, když to zopákneme, tak buď stop proces, můžete killnout stop proces commandletem, což musíme se naprogramovat. Nebo dáte get proces, a v tom procesu jednotlivém je potom tečka kill, závorka, závorka, to je dotnetová knihovna. A nebo to můžete dělat přes WMI a tam je terminate, který umí udělat stejně, ale jmenuje se terminate. Jo. No a další veliká výhoda WMI, nebo poslední věc, je tady tohle. Když dáte get VMI VMI object, tak WMI zase na rozdíl od až PowerShell 2 vůbec umí pouštět commandlety na vzdálených počítačích, jo? Nebo přistupovat na vzdálené počítače. A umí teda dělat get proces na jiným počítači a get service z jiného počítače. Jo? Restart computer, jiný počítač. Jo? Když to WMI tohle umí prostě odjakživa a na úplně všech tabulkách. Jo? Takže když dáte Win32 proces minus computer name tady v tomhle commandletu, tak tam napíšete gps vks a dostanete procesy format table name a třeba caption, no name ne, ještě tady dám něco jiného třeba, co tam je command line. Tak WMI zase, to je tak krásně obecné, jakoukoliv tu tabulku dostanete z jakéhokoliv jiného počítače, když napíšete jenom prostě computer name, tohle funguje v jakýmkoliv PowerShellu, bude jak živá, můžete prostě přistupovat na vzdálený počítače, dívat se na jejich paměti, procesy a cokoliv a volat na nich killy. Když máte ten jeden proces, tak to vzdáleně killnete. Jo.
No, jdete, jak je to, prosím, s autorizací a autentizací, jdete tam, teďka tam jdu automaticky pod tím účtem, pod kterým běží zrovna tenhle PowerShellový skript a musíte být by default administrátoři na tom vzdáleném počítači, nedá se dostat na WMI bez toho, abyste byli lokální admini tam, což je škoda, protože si nepřečtete ty procesy, i když by to číst šlo lokálně, tak to nejde číst vzdáleně. A pak killnout ho můžete, jestliže můžu killovat ty procesy. Tam už se potom na to vztahuje normální zabezpečení, ale nejdřív se tam musíte být schopen vzdáleně připojit a to umí jenom lokální admin toho vzdáleného stroje. Já nevím, jestli se do toho getvmi objektu dá dát ověření, že byste tam přidali login a heslo, můžeme se podívat, ale to definitivně jde, takže musíte použít trošku jiný přístup a to WMI umí zadat login a heslo, ale musíte dát trošku větší kód a ty objekty si vyrobit pomocí .NETu třeba. A tam to jde zadat určitě. Tak já používám tu druhou metodu, ale můžeme se podívat, jestli WMI object má parametr uživatelské jméno. Tady to vypadá, že to je docela tlusté, ty množství, jak tady asi budou, dívejte. Tady je authentication, ale to jsou jenom ty typy. Tady je credential, minus credential a dáte tam login a heslo, a to není jednoduchý moc, tam je minus credential a pak musíte dát get credential a do toho login a heslo. Prostě, ale jde to teda tím pádem zadat tady. Ale já si myslím, že to dřív nešlo, protože já mám ty svoje knihovny udělaný tím dotnetovým způsobem. Takže je možné, že to ve starších verzích není. Můžeme zkusit 2008, když jsem to tady měl otevřené. Get help, get VMI object. Jak to vypadá na dvojkovém PowerShellu, ale tady to vypadá podobně, když se podíváte. To, kolik to má těch, raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět forem a tady... Ale tady je to nějaké širší, když se podíváte. Jako, dívejte, prostě ve trojce asi přibyly nějaké parametry, které já tady nevidím, nebo je mám v nějakém jiném místě možná. Ale rozhodně prostě WMI můžete zadat parametry, jaké chcete. Ale já jako obecně nerad možná zadávám zbytečně tam loginy a hesla, ono je možná lepší pustit ten skript pod tím účtem, který tam může potom. Jo? Jo, je, to tady je, to jo, ale tam chybí nějaké parametry, ještě tam je jich víc. Možná je to v jiné formě jenom. Možná je to stejné, jako to bychom se museli podívat přesněji. Mimochodem třeba i takhle, přesně tak. Rozhodně, dívejte, vzhledem k tomu, že Windowsy to umí, tak to v PowerShellu uděláte. To je prostě na tom to nejkrásnější. Jo. Takže to je taky všechno, co jsme stihli.